nemají. Myslíte, že nemusají? Vždyť i jejich mimino s rampouchů má Eskimo. Město Dubňany mělo na každou adventní neděli nachystán bohatý program před kulturním domem a zároveň obecním úřadem. Zpívání pod stromečkem vystřídali děti ze základní umělecké školy v Dubňanech. Třetí advent patřil zejména těm nejmenším dětem z mateřské školy. Je to takové naše malé improvizované vánoční městečko, kde se už třetí neděli odehrává takové velice příjemné adventní dění, takže jde o jarmark s rukodělnými výrobky, s cukrovinkami a podobně, jak už to známe. A zároveň každou neděli vystupují místní soubory. Dneska to budou děti z obou mateřských škol, Sluníčko a Bublinka. Bude to ženský pěvecký sbor Zboreček pod vedením paní Lubky Vacenovské a zároveň chrámový sbor naší místní farnosti, který se schází vždycky až u příležitosti právě tady těchto vánočních svátků. Kromě toho tu budeme mít dva 45-minutové vstupy Andělů na chůdách, což je chůdadlo divadelní spolek, který provozuje cirkusové umění, varietní umění a divadlo, takovéto divadlo do klobouku. A dneska právě k nám až v Třeboně přijeli s andělskou poštou s Anděly na chůdách. Už si psala dopisy do školy, jo, a už si ho vzal. Když mu to připomeneme, tak pojď, zazvoníš na ten zvon ze strany na stranu. Tak, výborně, šikovně. A tady máš ode mě pohled. V první ukázce se na pódium ukázaly děti z mateřské školy Hornická, Sluníčko, a hned po nich děti z mateřské školy Ke koupališti, Bublinka. Obě skupinky si připravily své vánoční pásmo říkanek a koled. Paní knihovnice bude oceňovat děti, které se zúčastnily soutěže Morava čte dětem, a ve vestibulu kulturního domu jsou potom vystaveny jejich literární a výtvarné práce. Na pódium byly pozvány a oceněny děti, které v dnešní digitální době dokáží ocenit kouzlo knihy, čtením rozvíjí nejen svou čtenářskou gramotnost, ale i fantazii a smysl pro krásu. Ceny předala paní knihovnice Dáša Žurovcová, která s dětmi v knihovně pracuje a snaží se je také motivovat. Ve vestibulu vlastně probíhají i dětské dílničky nebo takové vánoční adventní dílničky, takže co se tam děje? Je tam tradičně taková ta Ježíšková pošta, takže děti můžou napsat Ježíškový dopis a vytvořit si nějaký výrobeček a zpříjemnit vlastně i tady tou svou kreativitou to dnešní odpoledne. Kdo celý program vlastně všech těch adventních neděl, dá se říct, tak kdo celý ten program vytvořil? Je nás celá řada. Samozřejmě paní Jana Svorová a její kulturní a informační centrum, takže paní Svorová, paní Žažová, spolupodílí se na tom i tady knihovna městská, a jsme to my, moji kolegové z té komise pro kulturu a zajímavou činnost. Takže pan Libor Jestřáblus, Lubka Vacenovská, Katka Klechová, Míša Staňková a moje maličkost. Po dětech na pódium nastoupil ženský sbor Zboreček z Dubňan, který pod pomyslnou taktovkou paní Lubky Vacenovské dělá radost sobě i druhým nejen folklorní písničkou již řadu let. Pro třetí advent si Zboreček vybral krásné vánoční skladby. Chrámový sbor také pod vedením paní Lubky Vacenovské zakončil vystoupení nádhernými skladbami, které podkreslily novoroční přání pana starosty Zbyňka Lysého a pana místostarosty Michala Švagerky. Vážení spoluobčané, rok se s rokem sešel a všudy přítomná vánoční atmosféra vybízí k tomu, abychom zapomněli na každodenní problémy a starosti a užili si chvíle pohody a klidu se svými blízkými. Osobně bych si přál, abychom ta svá srdce otevřeli o něco více, abychom se vzájemně respektovali a měli úctu jeden ke druhému. Zkrátka, abychom si tak nějak byli spolu blíže. Dovolte,
abych se i já přidal s přáním všeho dobrého po celý následující rok, hodně štěstí a zdraví. Na zdraví. Na zdraví.